Ahoj, vítám vás u svého prvního videa a z tutoriálu. Jinak budu nahrávat i obyčejný Minecraft a dnes si ukážem, když například stavíte v kreativu a nebaví vás furt přepínat na den, protože potřebujete na to vidět. Tak jsem to nazval přepínač noci, že, pardon, se to trošku laguje, trošku pořádně. A co na to budeme potřebovat? Takže detektor denního světla, redstone, nějaké bloky, redstone torch a příkazový blok. Příkazový blok si givnete příkazem give jméno hráče 137. Omlouvám se, spadla mi kamera a spravil jsem to a jsem tady zpět. Takže zde dáte minimálně, nebo můžete i dál, záleží na tom, jak chcete, když je už šero, tak aby se už rozsvítil den. Pak si tady dáte blok, z druhé strany si dáte redstone torčku, tu z negativní, pak si sem dáte redstone, příkazový blok, pardon, nestává častěji, zrovna když natáčím, tak dobrá střih, až to zase to, tak se ozvu. Tak, jsme zpátky. Takhle si dáte redstone, kliknete si například blok, napíšete time set 0, jak se to píše, lomeno time set, ten time mezera set mezera 0. Dáte OK. A když teďka nastavíme time set na večer, tak, no, pardon, to je odpoledne, na večer, jo, vidíte, ani to nebylo vidět, že byla tma. Tak to by bylo pro mě všechno. Nějak, jestli vás to zajímá, tak tady stavím velkou horskou dráhu. Zkouším si to, dělám si takové věcičky. Tady už vlastně to mám, to, co jsem teďka představoval, tak tu mám dvakrát, to nevadí. Tady ještě dělám Iron Golem farmu, já tam mám trošku baglou vodu, takže já to musím ještě vyřešit v té složce. A jinak budeme dělat Enderman farmy, tutoriály, XP farmy a třeba třeba jsem slyšel od všech, že jim blbě fungují třídička, co ukazoval Nosík, a že mu to jde strašně blbě. Jim teda. Nosíkovi to šlo, ale mně to ani nešlo, ani kámošům, takže se to budu poněkud možno vyřešit, abych to a udělám na to tutoriál. To by bylo pro dnes vše. Děkuji vám za like, za odběr. Je to moje první video, takže se omlouvám za tohle, fakt nemám ještě žádné zkušenosti. Tak a ještě to nahrávám z kamery,
teda z mobilu, protože mi nefunguje Fraps. A to bude teda pro dnešek všechno. Uvidíme si u dalšího dílu, bude vydávat asi obden. Jo, tak děkuji a uvidíme se u dalšího dílu. Čau tě.